Jo, a taky dávat pozor, abych se nepřevrátil na střechu, což se taky může stát docela jednoduše v tomhle autě. Tady je menší zkratka. Wow. Dobrý. Tady ty auta jsou jako hezký, že jsou rychlý a tak. Sportovní auta. Vkusné a tak, ale když se člověk převrátí na střechu, tak je v háji. I hned. Jdeme si vyřídit účty zase jednou. No, atentát na Salieriho, to ne. Není jenom tak. Jde do tuhého. Je opravdu válka. No i když ta válka, to je jaký... Celou dobu, co se dá čekat, jakože... Mafie... Asi nebude zrovna... Procházka růžovým sadem. Přežít. V mafii. Jo. Tady ten most je užitečný. Kdybych jel přes ten druhý ostrov, tak to bude trvat tak třikrát tak dlouho. No, tohle je takové kritické místo. Docela často převrazím. No a tohle část si pamatuju. Ten jeho bodyguard je tady někde u pobřeží. Nějaké takovém činžáku. Takové obytném domě, jako. Jak jsou tady vidět všude. Nevím, jak se mu říká vlastně správně. V nějakém, jakože... bytě. Dejme tomu. Dobrý. Už tam skoro jsem. Wow. Oh. Pozor, pozor. Jo, tři jednou ránou, jo. A nezabil jsem je, jenom jsem je trošku srazil. Přátelsky. Dobrý, jsme tady. Asi. Bude asi ono. Jo. Dobrou chuť? A vypadá docela dobře ta pizza. Nevím, jestli tam ta červená věc na tom je krev, nebo to. Nebo ketchup. A to se bych si dal. No a tady je hezky vidět. Činžák v americké... Ještě musím něco udělat. V Americe? Americké Americe. Docela hezky vymodelovaný všechno. To je nějaké... No ty dveře samozřejmě nejsou průchozí a tak. Ale... No, tak si nějak můžete domyslet, jak to asi vypadá uvnitř. Vlastně byty. Takové menší asi. Se nebo nějaká... Milionářská čtvrť. Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, vlítneme tam a toho parchanta poděláme. Jsi teda rychlej. Ještě ani nevíš, že jsi to opravdu udělal. A už ho chce oddělat. Tak jo, no. Salieri se s tím neštve. To je ona? Teda on? Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho. Skoro podívat ještě. No, docela malý byt. Tady mají nějaký, tady jeden pokoj, tam je asi kuchyně. Jo. Prosím, zabijte mě. Možná mají ještě nějaký pokoj, když to je vidět, že nejsou zrovna nějak moc bohatí. Asi se nechal podplatit od toho Morella. Zbavit se Salieriho? Vydělat si něco? Teda budu se zjistit, kde je teda. Nějak. Zrádce. To se nebude on. Seš, kde seš? Jsem připraven tě zničit. Na písku. Pískoviště. Kde seš? Jo, tam je. Přistihl jsem ho v nějaké... nepříjemné situaci. Možná na záchodě. Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Ty, ten Salieri je naštvaný. Co on zabil, co chceš po mně? Už se můžu prohlídnout tady. Oddělej toho parchanta! Oh. Je jich tady víc? Nepárej se s ním tak! Oh. Ty vole. Všichni mají ženu a děti zase. Co pak se u nás neměl dobře? Když jsem byl tady. Něco, za co ses mi chtěl pomstit?
děti, tohle dělej to. Salieri má za pronikavý hlasem. Přes celou Víte, ulici. Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech. Je to nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvý. No, to mi je očividně nadšený z toho, že zabil někoho ve spodňáry. Stávkování není žádná legulace. Ale, koho pak to tady má? Zdravím tě, bratříčku, co pak to zas provádíš za neplechu? Ale, tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině. Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co tě k nám přivádí, bratře? Salieri je naživ. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž, do prde! Takhle se s panem Morelem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadáte, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře. No, já jsem dostal to auto asi. Lassiter. Co bude hodit? Možná. Všechno nejlepší. Tome. Ten pokus o atentát znamená, že nám Morel otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morelo neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morel ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živý. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se napříč, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? No to je nápad teda. Žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. A, ten si troufá. Loď kotví v přístavišti na Central Island.
A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Tak to je teda... To je nápad zas jednou. Ale bude chvilku trvat, ovšem. Ale to ty, Tome, ty to zvládneš samozřejmě, jak jinak. Pěkné auto. Kdo pak to tam sedí? Že to tady je ten Morello tam s tebou, ty jeden zrádci? Asi ne. No a takže... no... ten parník bude trošku náročnější, to je jedna z těch... obsáhlých misí, takže... To si nechám až na příští díl. Tady trošku terorizuju pana Salieriho. Nemůžeš projít. Začínám být naštvaný. Ty vole. Neprojdeš. No nic. Takže zatím díky za sledování. A uvidíme se příště. Au. Takže zatím čau.